politické reprezentace v celé Evropě vlastně, co dělají, tak vlastně oni slibují 40 let, prostě, že občané dostanou 13. důchody, slibují v Řecku, že dostanou dvakrát víc než český občan, slibují možné a nemožné. Takže já se domnívám, že ta politická korupce, která je v tom obecném ranku, vlastně vyvolává taktéž určité prostě efekty a ten, kdo se diví večer u televize, tak vlastně je konzumentem toho systému, který ten západní svět vytvořil v posledních 40 nebo vytváří v posledních 40 letech a já se nedomnívám, že prostě každé volby mají být o slibování světlých zítřků, o tom, kdo co prostě pro koho udělá, co nějakým způsobem někomu slíbí, ale prostě ty politici by měli být natolik zodpovědní, že těm lidem slibují jenom to, co je možné, že jim nebudou slibovat, že dostanou prostě 13. důchody, když prostě jako ta státní kasa nemá kde brát, kdy produktivní obyvatelstvo de facto stárne, kdy prostě do toho společného ranku z těch daní všech prostě můžeme odevzdávat jenom to, co jsme schopni vytvořit a myslím si, že je to taková sněhová koule, která se prostě nabaluje jedna věc na druhou, takže to, co vidíme večer v televizi, je viditelné, ale to, co se odehrává v běžném životě, kdy chodíme pro dávky takové či onaké a kdy ten politický establishment se snaží prostě před každými volbami naslibovat, že se již budou mít všichni dobře, když prostě zvolí tu či onou politickou formaci, tak tam si myslím, že ta míra korupce je prostě zatím neskloňovaná, ale ona má podobné atributy jako kterákoliv jiná. Podívejme se na prostředí lékařské, podívejme se na to, kdo kde koho potřebuje umístit do nemocnice na nejšpičkovější zařízení takové nebo onaké v té okresní, krajské nebo ústřední nemocnici. Takže těch prvků je celá řada, znám mnoho přátel, kteří říkají, tak můj kluk se hlásí na univerzitu, hlásí se na střední školu. Jo, a v tom běžném životě samozřejmě té občanské výpomoci každému rád prostě vypomůžu, pokud můžu být prospěšný, ale to je prostě taktéž určitý klientelismus, který se odehrává denně a jako by nebyl, on vlastně je, on vytváří společenské klíma a zase ta solidarita mezi těmi, kteří si takhle vypomáhají, tak je taky určitým prvkem, který v té společnosti sehrává rozhodující roli. Takže podle mého názoru prostě hlavní věc té velké korupci, která je krmená každý den v médiích, je prostě míra přerozdělování, prostě je potřebné, aby byla změněna, aby byla snížena, aby prostě zdroje se efektivně využívaly tam, kde vznikají a abychom taky nezapomínali na to, že každé volby nemůžou být o tom, že někomu slíbíme nějaké peníze, nějaké zištné argumenty k tomu, aby jsme byli zajímaví, k tomu, aby nás lidi volili, ale abychom jim říkali pokud možno prostě pravdu a abychom v nich nevyvolávali dojem, že tyhle volby něco fatálně změní. Nezmění vůbec nic, protože ta kontinuita a ten evoluční vývoj ve společnosti vždycky prostě probíhá postupně a já bych se velmi toho bál, aby přišel teď nějaký borec nebo nějaká borkyně, která řekne a já mám na vás všechny recept a já vím, jak už to bude. Pokud to bude osvícený vládce, tak bych byl možná překvapen, že prostě bude mít recept na všechno, ale pokud to bude populista, který prostě zvedne veřejné mínění a řekne šmahem, teď se zbavíme všech nešvarů ve společnosti, které jsou geneticky dneska už zakódovány v jednotlivých komunitách, tak tam si myslím, že bychom mohli spíš dojít do propadliště dějin, což můžeme v historii lidstva vidět mnohokrát, pokud se takovýto vůdcové někde objevili a zmanipulovali davy. A to, že se lidi dají manipulovat nějakým směrem, který prostě potom velmi litují, to bych doporučoval, aby si každý třeba nahlédnul do nějaké moudré knihy, která vlastně o tom pojednává.